Přátelé, mým dalším hostem je Martina Formanová. Dobrý večer. Tak Martino, protože hodně pamatuju, tak si samozřejmě pamatuju, že jste samozřejmě před mnoha a mnoha lety působila v takový kompeny, v takovém sboru Jiřího Korna. I kolem něj byly čtyři, ale ultra krasavice, vy jste byla jedna z nich. To znamená, že vy jste chtěla být zpěvačkou? Ne, co to bylo, ne. Že jste jako účinkovala s Jirkou? No, to bylo tak, že vlastně já jsem v té době předváděla, protože takhle původně jsem chtěla studovat žurnalistiku, na to mě nevzali, přišla jsem do Prahy a začala jsem jako vlastně takový jenom při vydělávání si pracovat jako modelka a Jirka Korn tehdy hledal do silvestrovského pořadu, chtěl tři modelky, které budou opravdu jenom otvírat pusu. A ne zpívat teda. A tančit, jakože tančit, opravdu ano. I ta choreografie byla tak jednoduchá, že... A to byla jednorázová akce? Já myslím, že se tam zůstal No, ono právě tehdy to mělo jako velký úspěch, protože že ten Jirka byl v té době takový velice avantgardní, měl najednou tady tři pseudokrasavice, nebo teda... Ne pseudo, opravdu krasavice. Jednu z nich si potom vzal dokonce. Ano. On tam měl ještě tři gymnasty, který vlastně předstírali zase, že hrajou na hudební nástroje, takže... A on předstíral, že zpívá, že? No, on byl ten jediný, který to opravdu který všechno zpíval. Umí, který zpívá, který umí tančit a tak dále. Ano. Takže, ale my jsme tam byli jako takový křoví, ale jako zdálo se, že prostě to mělo úspěch, takže jsme začali s ním jezdit nějaký... A pak ještě jednou jsme udělali číslo společně a pak jsme vlastně s ním začali jezdit i jako na turné a tak. Ano, tak... Po Kornovi jste odjela tedy do Ameriky. To asi ne s nějakým záměrem se tam seznámit se Slobodným režisérem, to určitě účel byl jiný, že jo? Jo. No, proč jste tam vůbec jela? No, já jsem tam jela původně, jenom jako jsem se chtěla naučit anglicky. Moje sestra si vzala Američana v 91. roce. Ano. A já jsem vlastně dvakrát tam jela i navštívit a opravdu jsem znala asi pět slovíček, jako jsem nebyla schopna vůbec odpovědět ani na pozdrav, prostě nemohla. To se asi zlepšilo, to se asi zlepšilo, no, že jo? No tak jo, teď jo? To už je to lepší. Když jste tam, kolik jste tam, kolik let? 15 let. 15 let, no. To už. To už jako tam. To už si rohlík v Sámošce koupíte, jo, že jo? No, tak jsem byla taková, jako takový vlastně, to bylo najednou, to tak všechno zapadlo, že jsem končila FAMU a měla jsem rok na to napsat svou diplomku, tak jsem si říkala, tak vlastně, že jsem taková, teďka jako je ta možnost prostě odjet, že bylo to po té revoluci a tak. Takže jsem tam jela, nevěděla jsem, jestli zůstanu dva měsíce nebo dva týdny, nebo prostě jak to bude. A u sestry jste byla teda jako, jo? No, prvně jsem byla u sestry, pak jsem jela do takového kurzu do Vermontu na tak intenzivně se učit tu angličtinu, tam jsem byla měsíc a byla jsem překvapená, že ještě pořád nějak nemluvím plynně, takže jsem si řekla, že vlastně já budu muset zůstat o trošku díl, no a prostě teď jsem tam 15 ano, no let. Dobře, a k tomu osudovému setkání teda došlo jak? Jako, taky docházel se učit anglicky, to asi ne. Co, pan režisér? Ne, to ne. Já jsem vlastně, jak jsem psala tu diplomku pro tu filmovou školu, tak jsem si pak říkala, že jsem byla taková trošku jako ztracená v tom tématu a tak vůbec a tak jsem, bo vůbec jsem byla ztracená, že v té době. A takže jsem si říkala, že by jako bylo skvělý, kdybych v té diplomce měla nějakou citaci od Miloše Formana, že mě to dodalo takové trošku jako takového kreditu v té škole. Že by koukali takže, na FAMU. No, to bylo jako. No, takže jsem prostě si na něj jako našla adresu. On byl seznamu agentu. Ne. Jste šla ne. Ne, to ne, ale byl v tom Who is Who. Tak v takovým tom jako lexikonu různých jako osobností. A tam uvádějí i spojení? Jako? Tam bylo na agenta. Jo, na agenta. Takže přes já agenta? Jsem teda říkala, a teď ještě jsem si říkala, no z toho angličtinu to tam moc nevytáhnu. A navíc a pak jsem si vědomila, že když to napíšu česky, takže ten agent nebude moc odpovědět, nebude vědět, o co jde, takže to jako předá panu Formanovi, tak jsem teda to napsala v češtině. A sešli jste se za tím účelem, jo? Takže vy jste řekla, já jsem Martina a... Ze začátku asi nic, že jo, co? No, tak... Tak jako... Běžně jenom potřebuju tady napsat jenom... Jako a na shledanou jedu zase do Prahy. No ne, on se jako docela vyptával. Tak jo, vyptával se. No.
ho to jako zajímalo, ten osud a co tam dělám. A váš osud ho hned začal zajímat, jo? No tak... Ano, no, tak všechny na ty rodinné věci se hned vyptávali, jo? No, jakože co sestra, co tady... Jo, co sestra. Co tady dělá? Jste tam sama, že jo? No. Bez někoho. Ne, to se ještě neptal. To ne, ale tak pak jsme se nějak začali bavit o jídle, tam jsme se jako docela tak... Shodli, jo? No, takže pak nějak, jako když jsem odcházela, tak jako zmínil, že třeba bychom se mohli dát někdy večeři. Tak... Jo. Vzhledem k tomu, že jsme měli ten společný zájem v tom jídle. Jako... Ano, ano. No, pak jsem ještě teda přijela... Vrátila se? Udělala jsem, odpromovala jsem a... S tou jsem... jeho. No, ale vlastně ani jsem to tam nepočila. Ani jsem to tam nepočila. Nepoužila jste to ani? No, protože najednou se to tam jednak nějak nehodilo a taky, já nevím, prostě jsem nechtěla, aby měl takový pocit, že nějak jo. Jsem ho zneužila, odhodila, no tak... To už se jako tady vědělo, jako, že, jo? Ne, že máte vůbec, před sňatkem, to se ještě nevědělo. Ne, to ne? Jsme ještě neměli dlouho před sňatkem, ne, to už... to jsem teda jako přijala, jak jsem odpromovala a... No, ale vlastně, než jsem odjížděla teda zpátky, tak on zrovna připravoval ten film... Lid versus Larry Flint a tak mě nabídli, jestli bych nechtěla pracovat jako jeho osobní asistentka. Aha. A vlastně byla to taková možnost pro mě i zůstat v Americe díl, ano. Že... Čo, jako jasně, nějak... ale to jste pořád bydlela u sestry? No, to už ne. To už ne? No ne, začalo to pro mě, že ten film se točil v Memphisu, takže my jsme se jako jo. Odstěhovali do Memphisu, a Memphisu tak už jsme měli takovou naši první společnou jako... adresu. No. Jo, to bylo poprvé na tomhletom filmu? No. Tak tím je ten film památnej docela, jo, že jo? Jo. Tam došlo. Asi pro jiný diváky asi ne. Dobře, ale já musím samozřejmě říct, jakože já se vás vyptávám na tyhle ty věci, ale já samozřejmě moc dobře vím, že vy nejste jenom, bych řekl v úzovkách, manželka, ale že kromě toho, že jste vystudovala famu filmařinu, jste asi nikdy nedělala, to si nevybavuju, ale píšete knížky. Dokonce vám tak už to. Teďka nedávno tady vyšla třetí knížka. Vím, že mají poměrně velký úspěch, že se prodávají. To jsou autobiografické knížky. Co píšete? No to ne. Hodně jste tam v tom vy? No ta první knížka je vlastně autobiografická a tam je to velice přiznaný, že vlastně je to ten můj příběh, že jo, a... Čili kdo chce znát detaily, když si přečte tu knížku, se jmenuje... Skladatelka voňavého. Skladatelka voňavého prádla. Hezký název, ano. Čili to vy jste jako ta skladatelka voňavého prádla, no, jo? To vymyslel manžel, jako teda respektive on to nevymyslel. On vymyslel název? Ten název mě pomohl, ale taky mě tak označil, protože já jsem tam pořád jako mu skládala to prádlo, aby viděl, jak jsem... Čili to se jedná o jeho prádlo, jo? Já jsem nevěděla, jsem omlouvám, knížku jsem nečet. Čili jako, to je míněno, že jste skladatelka jeho voňavého prádla. No já jsem jako řekla voňavého, aby to nebylo jako špinavého prádla. To jsem to voňavé řekla. Ano. Napadlo ho třeba nějakou vaši knížku sfilmovat? Ne, to myslím, že ne, ale on má jako jiný témat, abych řekla tak obecně. Já spíš píšu takový jako ženský, ta ženská duše. Pro ženský nechci točit nějaký film? A ne, on má jako furt ta svoboda, takový nějaký věc. Ano, ale řekněte mě, vím, že musíte mít poměrně rozsáhlou domácnost, že jo? Máte dvě děti. To je pravda. Že jo? Máte ještě nějaký zvířátka? Taky máme zvířátka. No. Máme pejska a dvě kočky. Pojí pejska a dvě kočky. Jak si teda, když chcete psát, to vyžaduje určitý soustředění, jak si dokážete jako udělat jako ten klid na to psaní a na to soustředění? To přeci jako všeho nechat a jít psát. Jak no na to tak jdete? Já většinou píšu večer a já se zase nemám jako ten zvyk, že třeba když lidi zaprvé děti jsou větší, tak oni si jdou nahoru, oni jako to nestojí, abych tam nějak se kolem jako pohybovala. Nebo oni jsou rádi, když jsem doma, ale pokud možno v nějaké jiné části. A fakt jo. Už je jim 11, no. A kolik je klukům? 11? 11, no. Ano. A takže tak, no, ale já prostě si třeba to večer, že jo, Miloš se dívá na televizi, on vždycky to sleduje ty zprávy prostě na různých kanálech a tak dále, to nějak porovnává, tak já jsem... Jo, takhle sleduje. Jo, nerozumím. A analyzuje si takhle zprávy? A nebo mě třeba řekne, co se jako děje, co se takhle říká o té výchově v televizi, jako jak bych to aplikovala v té praxi. Ano. A on sám se podílí nějak na výchově, nebo jenom vám říká, jak byste to měla dělat? No, musím říct, že spíš teda teoreticky, ale ne, tak on ty děti taky vede jako... Jo, k čemu? No, třeba, no tak je jim 11. Mě naučil mariáž. Cože?
11letý kluky naučil mariáš. Mariáš. To se hraje o peníze, ale. No, oni teda to jako hrajou o desetníky, tak tam. O americký desetníky, ale. Ale jako je to baví, tak oni mají rádi takový i ty šachy a tak, ale samozřejmě jim taky říká, že jo, různý zásady jako... Jo, morální takový ty výchovný. Čili vy si vytvoříte takový jako svoj mikroklima? A maminka ještě s náma bydlí, no. A maminka ještě s váma, no tak tohle co se obstará, ne? No to jo, maminka taky velice pomůže. Takový ty hlídačky jako na inzerátu vy si nenajímáte jako? To vůbec jsme teda neměli, musím ne? říct s tím, že no, protože maminka přijala mě pomoct, když jsem vlastně byla těhotná. A už nikdy neodjela, takže tím pádem, jako teda na náš. Přijela pomoc kolem porodu, že jo? Kluku je 11 a furt je něco zapotřebí. Ne, musím říct teda, jako, že jsme velice upěnlivě prosili, aby maminka neodjížděla, protože je opravdu. A jako jo. Je takovou, to vytváří maminka strašně ráda peče. Ano. Takže ona opravdu dělá takovou tu pohodu. Ona dokonce ona peče tak strašně ráda, že my jsme měli kluci měli takový období, že jako hodně papali, tak jsme se to snažili hlídat. Mm-hmm. A maminka prostě, protože se mi říká, jako neblázni, nesmíš prostě pořád takhle, že ty kluci přišli ke snídani, každý snědl jednu celou nohu toho štrůdlu. Tak maminka až pak začala. Papají, no, jako děti? Teď ne, do sportu blázen, teď se hrozně vytáhli, ale to je jedno, ale chci říct to, že maminka vždycky peče jako třeba měla takový právě období, že ona jak stává brzo, že pekla ještě jako než staneme, aby jsme to jako nezjistili prostě, že zase napekla. Ale ona si nevědomí, že to tak krásně voní tím domem, že samozřejmě člověk. Ano. Martino, nosíte už v hlavě, tak teď už vám vyšla, ta už se prodává knížka, nosíte v hlavě zase nějaký už nápad jako spisovatelka na další knížku, protože vaše čtenářky určitě takovou informaci přivítají, jestli no, jo? Tak trošičku, ale ještě to nemám, tak teď si jako trošku musím... Já vím, že napsáno asi nic nemáte, ale jako v hlavě nějak, jako... Tak trošičku, v těch autobiografiích asi už jste o sobě všecko řekla? Jo, ta byla první. To byla ta první, aha, to bylo ta prádlo. Druhá, to prádlo, no. Pak ta druhá se vlastně odehrává v Americe, to jsou právě takový tři ženský postavy tam. Pak tady ta třetí knížka... To se jmenuje Ten sen, myslím, že jo? Ten sen, no. Ano. Ten název jsem vymyslela já, teď mám pocit, že to zní jak nějaká vietnamská poezie, teda. Ale... Hlejte se, kdyby to tady v Praze Vietnamci jenom skoupili kvůli tomu. To nový náklad je na cestě. Jasně, ale tak jako nějaký zárodeček jenom tak svým čtenářkám. Jo, ten zárodeček je, no. Jo? A myslíte, že... Jak dlouho vám trvá napsat jednu knížku? No, tak až přes rok. Přes rok. Mm. Čili nejdřív za rok by se na pultech českých knihkupectví mohla objevit čtvrtá knížka Martiny Formanové. Dá se to tak říct? Jo? Doufejme. Budeme se těšit. Děkuji. Martina Formanová. Děkuji.